Policisté pracující v utajení každý den riskují život kvůli boji se zločinem. Nejneproniknutelnější jsou menší motorkářské gengy, protože drží při sobě a mají velmi silný smysl pro profesionalitu. Šokující autentické zážitky bývalých agentů. Řidiče kamionu, lidi od bezpečnosti, lidi na počítačích, lidi ve skladu, na konci operace jsme je všechny chytili. Pod povrchem zločinu v utajení. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.